Lásko, to na té Madeře krásně. Ponta de São Lorenzo hike, hnedka si vybereš. To je nádhera. A vzadu ostrůvky, teda. Krásná, víš? Thank you.
Sper să fie și ceva bine. Uite, vezi? Vystoupala žalbraky. Hurá! Zdravím z Pico de Ruivo, nejvyššího vrcholu Madeiry, 1862. Dobrý jsme tady zbyli. Došli jsme z Pico de Ruivo. Čau. To je takový kocháš.